Ahoj milí přátelé knižního banketu, vítám vás u nového videa a tentokrát bude věnované zejména komiksům. Četla jsem je během karantény, čtu jich tedy méně než tištěných knih a elektronických a audioknih a tak vůbec, takže jich tady za zhruba necelé 3 měsíce mám v fuzovkách jenom 9, ještě navíc některé z nich jsou 2 díly, jakože první a druhý dohromady, ale i přesto tady mám dost o čem mluvit. Tohleto video je můj druhý komiksový speciál a vzhledem k tomu, že tady mám i kousky, které nejsou úplně zmínění hodné, tak jsem se rozhodla, že už protože jsem to pojmenovala speciál, že teda přestanu natáčet videa o všech komiksech, které jsem přečetla a od příště už vám představím jenom ty, které se mi opravdu líbily nebo má nějaký smysl o nich mluvit. A chci začít právě návratem krále Šumavy ve 2 dílech. To je tedy Na čáře a Agent Chodec. Tyhle dva komiksy, respektive ona to má být trilogie, vycházejí z knížky Davida Jana Žáka Návrat krále Šumavy. V příběhu se tedy dozvídáme zejména o tom, jakým způsobem probíhalo převádění lidí přes hranici v letech nejtvrdších restrikcí, útěky před komunisty, příběhy zrady a tak dále. Ovšem přiznám se, že v mém případě nadšení z těchto 2 kousků rozhodně není a ten důvod je poměrně jednoduchý. Kresba v těchto komiksech je místy minimalistická, místy trochu přeplácená a osobně vidím 2 poměrně zásadní problémy. A to zejména střihy, které jsou místy až filmové, takže jsou chvíle, kdy ten příběh příliš nedává smysl bez nějakých doprovodných upozornění, že teď jsme v jiné časové rovině. A druhá věc je malé rozlišení obličejů těch postav. Zejména v okamžiku, kdy se pánové dostanou do pracovního tábora a jsou oholeni dohola, já je od sebe nejsem schopná poznat. Takže mi to rozhodně zhoršuje pochopitelnost toho příběhu. Jsem zvědavá, jestli někomu, kdo tu knížku původní od toho Davida Jana Žáka nečetl, stejně jako já, jestli ten příběh má vůbec šanci pochopit. Určité náznaky ano, ale je tam hodně nevysvětlených niancí a vzhledem k mému v úvozovkách nadšení k tomuto dílu si opravdu nejsem jistá, že se do jeho pokračování pustím. Asi jo, protože by to byla ztracená série, ale stejně. Za mě tyhle ty knížky nejsou až takový trhák a jsem ráda, že jsem si jenom půjčila z knihovny a budu je tam moc vrátit a vlastně mě to nic víc nestálo. A jdeme dál po takové trošku veselější lince, i když, jak se to vezme. Mám tady Catwoman ve svitu měsíce. Ona by se vlastně asi spíš měla jmenovat Catgirl, jelikož je to nový origin Catwoman pro mladší čtenáře, teenagery. Řekněme Young Adult, je to tato série, do které patří i Mera. Mně se tahle knížka líbila moc. Po stránce kresby je taková možná lehce až disneyovská, prostě taková jednoznačná. Ale líbí se mi hra s barvou, je to zejména to barevné rozlišení, které nás upozorňuje na jinou, řekněme, časovou linku nebo realitu a tak dále. Byla jsem upozorněna, že ten příběh je krvelačný, protože tam umře koťátko. Tak se omlouvám za spoiler. Ano, umře tam koťátko, ale bez toho by se z Catwoman nestala Catwoman, respektive Catgirl. V rámci žánru, tedy komiksu pro mládež, můžu tuto knížku doporučit. Pro znalce tam asi není nic nového, nic převratného, ale taková fanouškovská věc, nebo prostě potomstvo, pokud chcete dát nějaký hezký dárek, tak Catwoman za mě určitě jo. A teď zase trošičku něco drsnějšího od Jeffa Lemireho. Možná? Doufám. A je to tentokrát Rváč. O knize Essex County tohoto stejného autora jsem mluvila v minulém videu, teďka tady máme Rváče. Opět se setkáváme se stejným problémem, nelíbí se mi kresba. V tomhletom z Essex County si můžou tyhle 2 knížky podat ruku. Tady je ovšem zajímavé navíc využití barvy. Ten komiks je vymalovaný vodovými barvami. A to tak, že ve většině případů jsou to jenom odstíny šedomodré. Ale jsou tam i místa, kde je přidaná nějaká ta barva. Zejména krev, ale jsou i chvíle, které jsou v podstatě plnobarevné. A má to v tom ději nějaký poměrně důležitý význam, proč jsou zrovna tyto konkrétní stránky barevné. Objevovat tuhletu linku je opravdu ta zajímavá věc, ale jak říkám, kresba samotná, ten styl mě prostě u tohoto autora neuchvacuje. Příběh je, jako již tradičně, drsnej, hustej a jo, prostě, kdyby mi k tomuhletomu komiksu přidali trošičku uhlazenější
pro mě koukatelnější kresbu. Já bych z něj byla úplně totálně odvařena. Tohle to je příběh opět hokejisty, ale ten hokej tam není to hlavní. On je rváč, prostě strašně snadno se vytočí a toho přivede do maléru. A když potom za ním přijde jeho sestra, kterou mnoho let neviděl, a teda sdělí mu jedno neúplně příjemné tajemství, takže tu sestru zbalí a vydají se spolu schovat se někam do lesa. A co se stalo kolem toho, ještě tam jsou nějaké odhalení z minulosti jejich rodiny. Prostě tenhle ten příběh je silný, je krásný a někomu se možná bude líbit ta kresba, ale mě ne. A mám tady dvě jednohubky, které tady nemám fyzicky. V jednom případě nevím, proč nemůžu ji najít, ve druhém případě, protože jsem ji četla jako e-book. Tu první, to je Pac a pusy. Nebo já vlastně nevím, jak se to vyslovuje, ono je to jedno. Jsou to takové ty dvě super sarkastické kočičky. Vydává to Epocha, propaguje to František Kotleta i s Leošem Kyšou dohromady. Jo, slupla jsem to při odpolední svačině u kafe a prostě to bylo super. Byla to jako příloha časopisu Pevnost, myslím, a prostě mě to bavilo. Jsou tam zcela zásadní informace podané dvěma kočkami, z nich jedna je teda ironická a druhá je taková až moc naivní, ale ta kombinace prostě funguje. A ten druhý komiks, to je manga, četla jsem ji v angličtině a pořídila jsem si ji teda na Amazonu, takže jsem ji četla na tabletu, nebo možná ve čtečce. Ona ta manga v tom Kindlu se nečte úplně dobře. Ta manga se jmenuje The Fox's Kiss, je to tedy první díl a já úplně původně jsem si stáhla zadarmo jeho první kapitolu a myslela jsem si, že tím to pro mě bude končit, ale pak jsem si řekla, tak jako když už si to chci do toho Goodreads dát, tak by to chtělo teda ne jednu kapitolu, ale aspoň teda tu jednu knížku. Takže jsem si za těch přepočtu asi 150 korun teda tu mangu koupila a byla to taková lehoučká holčičí jednohubka. Příběh jde zhruba o to, že dívka po babičce zdědí schopnosti vidět takové ty japonské nadpřirozené bytosti a zároveň je umí léčit. A jeden ten lišák, The Fox, se na ní přilepí a udělá si z ní svoji služebnici. Jenomže ona samozřejmě je moderní dívka, chce se mu na to vykašlat, ale pak se prostě připletou do nějakého maléru, on ji zachrání a už se ho prostě nezbaví a tenhle ten klub lišák za ní chodí všude pořád. A bylo to prostě to taková ta holčičí legrácká, prostě romantika, má to myslím si, že dohromady jenom tři svazky, takže možná, že to časem i dočtu. Není to jako tady tahleta krása někde za mnou, teď už přes 30 dílů, ne, tohle to by se mělo dát zvládnout bez problému. Mně se to líbilo, prostě taková romantická, obyčejná jednohubka. No a teďka jdeme zase k něčemu fyzickému a vracíme se taky do knihovny. A to je Miss Marvel, oba díly. Tohle to je taky hodně zajímavá věc. Je to příběh dívky, která sice vyrůstá v Americe, ale je to dcera pakistánské rodiny, která zachovává původní tradice. A ona miluje komiksy. A nějakým způsobem nedopatřením se na ní teda přenese jedna super schopnost a ona se ji učí používat. Tady v tom příběhu se to potom ještě dál rozvíjí, ještě dostane jako pomocníka přerostlého psa. Ona sama, ta hlavní hrdinka, vlastně není moc hezká. Tady v těch obálkách všude, kde je vidět, tak je prostě výrazně hezčí než v tom komiksu. Přesto ta kresba je zajímavá minimálně tím, že je konzistentní, ty postavy jsou rozeznatelné, ano, je to ta americká záležitost plnobarevná. Vlastně mě to bavilo. Neřekla bych, že jsem z toho byla unešená. Ukazuje to samozřejmě takové ty poměry v těch tradičních rodinách, které se snaží i přes americkou civilizaci si zachovávat svoje zvyky a proč je to dobrý a v čem to dobrý není a jak to vidí teenageři a tak dále. Zase není to nic, co by vám změnilo život, ale minimálně tenhle ten odlišný úhel pohledu v těch superhrdinských komiksech si myslím, že stojí za to. A rychlovka na závěr, opět manga, a to 11. díl Negimi. Jak jsem měla předsevzetí, že teda přečtu jeden tento komiks měsíčně, tak se mi příliš nedaří. Už jsem tohleto předsevzetí jaksi nezvládala plnit loni, takže letos v tom neplnění pokračuju. A v 11. dílu Negimi se tedy daleko více objevuje onen prvek práce s časem za pomocí hodinek, které vypadají jako pražský odloj. Ta inspirace Evropou je tady opravdu hodně znát. Zároveň tady v tomhletom díle se rozjíždí šampionát bojových umění, takže tady v tomhletom díle už se opravdu hodně bojuje a bude se to přenášet i do dalšího dílu. Negi se tam naučí něco nového, zase pozná nějaká tajemství a mě ta série baví, ale prostě už je pro mě trošičku za zenitem. Vlastně tuhletu knížku jsem si koupila a poprvé četla v dubnu 10, takže to je přesně 10 let. A za těch 10 let jsem se samozřejmě posunula já, posunulo se moje čtenářská zkušenost, takže Negima je prostě taková oddechová legrácká, aspoň, že je tam ta angličtina,
Zároveň je tam poměrně dost poznámek pod čarou, respektive na konci knihy, na tomto konci, které vysvětlují různé japonské reálie, latinská kouzla a tak dále. Takže prostě taková vzpomínka na mládí. A to je tedy z komiksu všechno. Příští komiksové video už tady bude spíš výběr toho nejzajímavějšího, takže asi nebude za 2 nebo 3 měsíce, spíš možná na konci léta, nevím, jak to vymyslíme. Zkrátka, až se mi zase nazbírá dostatek zajímavého čtiva, tak vám dám vědět, ale nezapomeňte kliknout na ten odběr, protože určitě budou nová videa o beletry, o audioknihách, mám tam i nějaké naučné knížky, zkrátka, pořád je o čem mluvit, jak jde o knížky. A budu se těšit zase příště. Ahoj!